koluje fáma, že otočíme rundu a kdo nepije s náma, ta ať ukáže kundu! Naschledanou! Subice je Madonna! A teď? To si děláš, kuzi. Já jsem bohužel. Tohle mi nikdo neuvěří. Uvěří, až si nám to jak vládí. Co jako mám vydělat? Já ho nevožrala, on chlastal sám. Se mohl vystat v kuchyni, v kanapi a zítra mohl jít z domů. To vám nevadí. A ty mu ukážeš prsa, on to bude koula, budete se klid. A nikdo jí nepomůže, ne? Zbyšel! Hustý. Narozeniny. Hej.
dneska v noci. Budu na to sám a bez pomoci. Všechno se stane dneska v noci. Když budu hodný, budu tě hodný. Co je to, coura? Já! Hajzlej!